Vsetínská smuteční síň dominanta Vsetínského hřbitova byla kompletně zrekonstruována před 15 lety. V květnu letošního roku vsetínské technické služby přistoupily k opravám, které si vyžádal zub času v podobě zatékání a dalších problémů. Na začátku opravy bylo v plánu výměna výtahu a oprava schodiště, včetně izolace a zábradlí. Při odstranění schodiště se zjistilo, že zatéká jako podstatně více, než se předpokládalo, a to nejen pod schodiště, ale i do základu stavby. Sečteno, podtrženo, rozsah prací se významně rozšířil a to má vliv na délku realizace a tím i na cenu oprav. Kromě zmíněných více prací se musely řešit i další dlouhodobé problémy. Znamená to odkopat a odizolovat stavbu, že a mimo to ještě se přišlo na jeden velký problém, a to je, že na záchodech je malý spád odpadu a záchod se přicpává. Takže i toto budeme řešit. Aktuálně probíhají práce na tělu schodiště a jeho nové izolaci. S tím souvisí i nové odvodnění dešťové vody, které by jí mělo lépe odvádět. S blížícími se dušičkami by technické služby chtěly mít co nejvíc prací na opravách smuteční síně hotových. Kdybyste to chtěli mít úplně hotovo na 100%? Tak já ideálně, kdyby se to podařilo tady zvenku s výtahem do těch dušiček, aby občané mohli to plně využívat, nebo návštěvníci hřbitova mohli plně využívat. Ale myslím si, že se to kapánek protáhne s tím, že ten odpad plánujeme opravit, jako aby příští rok fungoval bez problémů.